Dětská scéna 2016, celostátní přehlídka mladých sólových recitátorů, zavítala do Ústí nad Orlicí. Místní kulturní dům hostil regionální kolo v pořadí již 45. ročníku této recitační soutěže. Ve středu 2. a ve čtvrtek 3. března proběhlo v Ústí nad Orlicí oblastní kolo celostátní přehlídky dětských recitátorů Dětská scéna. Je určena vlastně dětem od 1. do 9. třídy a nižších ročníků gymnázií, takže do 15 let. Přijelo asi 90 recitátorů z 16 škol okresu Ústí nad Orlicí. Zaplněný sál kulturního domu a odborná porota byly svědky různých výkonů, od těch vydařených až po ty, kdy si mladí recitátoři zkoušeli, jaké to je vystupovat před opravdovým publikem. I když hostitelské město nemělo žádného zástupce, okolní města či obce se nenechali zahambit. Jsou tady dvě školy z České Třebové, tuším, že asi dvě z Lanškrouna, pak je tady Choceň, Vysoké Mýto a většinou obce okolní. Mnozí nejmenší, kteří zde vystupovali, by snesli srovnání s hereckými profesionály. Přijde léto, přijde zima, vánice, sníh, let a rýma. Já jsem dnes recitovala Josefa Brucknera Léto a zima. Já jsem si vybrala básničku Malá zmoklá slepice od Jiřího Žáčka. Za zmínku stojí například Viktor Teichmann z Lanškrouna, který předvedl ucelený a velmi kultivovaný přednes i z prvky herecké akce. Víte co? My toho flákače potrestáme. Minulý rok jsem tady recitoval, to jsem ještě měl kratší, to jsem nepostoupil, ale teďka už mám další, tak doufám, že postoupím. Tříčlenné odborné porotě této soutěže předsedala herečka a moderátorka Jana Trojanová. Já nemám ráda slovo soutěž, protože se pravda soutěží, ale hlavně je to přehlídka, protože ty děti se tady setkávají s tím, co se naučili. Je to tedy přehlídka na poli uměleckého přednesu. Potom na porotě je trošku určit, kdo byl lepší, kdo byl horší. Ti nejlepší budou náš region reprezentovat v krajském kole, které se uskuteční 4. a 5. dubna v Pardubicích. A pokud i tam uspějí, postoupí do celostátního kola, které proběhne letos od 10. do 16. června ve Svitavách.